Vítám vás v Holubicích. Právě tady pro vás mám v nabídce byt o dispozici 1+1 se samostatným parkovacím stáním. Byt, který má společně s balkónem výměru 54 m2, je ideální volbou pro startovací bydlení mladých rodin. Tak se na ně pojďme podívat. Byt se nachází v cihlové novostavbě z roku 2017. Hlavní výhodou tohoto bytu je velký balkón o výměře téměř 10 m2, na kterém si můžete například užívat letní grilování. Součástí bytu je i praktická komora. Obec Holubice se nachází pouhých 8 minut od okraje Brna. V Holubicích je mateřská i základní škola, pošta i obchod s potravinami a smíšeným zbožím. Zaujala vás tato nemovitost? Tak neváhejte a domluvte si prohlídku. Pavel Šmarda, váš realitní makléř.